to není vidět nikde, jo? Z jedné strany, z druhé strany. Jedeš vy? Jako... Přes čumák. Když mi chci nadvat na to jí, tady na mu nahoru, když jedeš na to. Přes Vysočany. Jo, jo, tam je to blbě. No tohle to je skurvené. No, nevidíš ho nikde. Jo, tady ho nevidíš, svítějí to asi tři světla, tři mý bojůky. No a tady vždycky, naštěstí teda, díky tomu, že jí postaví vedle, jako, no, tak jako se zorientuješ, ale to se vždycky jako z toho tady... Že to je furt schovaný, že jo, za těma sloupama. To je to samý, když jdeš obráceně, tak vlastně tam jsou ta mostem, ne? A taky nejsou vidět, jo? Řeší jako nějakou dohlednost. Dělám co, jako chodí lidi, se nejprve chodí dělat dohlednosti. No dobře, tak ale to neřeší, že jo? Když se to vyhovuje nebo nevyhovuje.
most a přidáč troje a vypálil celou trať, aby ho bylo dáno zbukované. Tady bydlíme a tady, když to dojedu, tak každou chvíli.